Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnes na téma předpověď počasí. Mým dnešním hostem je meteorolog Petr Dvořák. Dobrý večer. Dobrý den. Pane Dvořáku, jsou mrazy posledních dnů projevem globálního oteplování? No, dá se říct, že ano, i když to zní velmi paradoxně, tak ty výkyvy těch teplot a výkyvy počasí, někdy máme vysoké teploty, někdy nízké, někdy přijdou bohaté srážky, pak zase období sucha. Zkrátka dobře, tyhle ty anomálie, které jsou čím dál tím větší, tak to je projev globálního oteplování. Abych to vysvětlil, to by bylo na delší povídání, takže zatím se spokojíme s tím, že je to projev těch změn klimatu, které za posledních 100-150 let probíhají. No, já jsem právě shodou okolností dneska četl v časopisu Téma, že jak taje Arktida, tak se masy ledu dostávají do severního Atlantiku a bude z toho malá doba ledová. To tam psali takhle. No, ono se to přesně neví. Papír snese všechno, zvlášť takové ty populárně naučné publikace. A jsou různé spekulace nebo různé hypotézy, teorie, které zatím ještě nejsou úplně potvrzené, co se vlastně děje tím, že roztávají arktické nebo antarktické ledovce a ta voda, která není slaná, tak se dostává, ona je těžší, že jo, tak se dostává pod povrch té slané vody, mění to smysl proudění, mění to rozložení vody v oceánu, ale ještě není pořádně prozkoumaný třeba vztah mezi oceánem a atmosférou a biosférou, a to je velice složitý komplex. No a zažíváme teď v těch posledních dnech opravdové extrémy, nebo je to spíš nějaký mediální obraz a neděje se nic extra, je to prostě tak, že v zimě mrzne a sněží a je to v zásadě normální, je to mediální realita nebo skutečná? Tak půl na půl, protože za posledních, dejme tomu 10-15 let jsme už odvykli takovýmto zimám, takže ono většinou bývalo teplo, blátivé zimy, nebo ty teploty byly třeba kolem 3-5 stupňů nad nulou a najednou do toho prásknou takovéto 10-15 až 20 stupňové mrazy, tak na to přijde najednou divné. A skutečně v rámci těch posledních třeba 15 let to je docela takový extrém, ale v rámci posledních 50 let to zase takový extrém není, protože ty zimy předtím bývaly studené a vzpomeňme, když tak na vás koukám, tak jsme tak podobného věku, když zaspomínáme na naše teenagerovské roky, tak to přece bývaly zimy, kdy také byly mrazy kolem 30 stupňů a nepřišlo nám to vůbec divné. Tam byly dokonce nějaké uhelné prázdniny a takové věci bývaly. To pamatujete dobře, to bude skoro za chvíli, to bude kolik 40 let, kdy tohle to přišlo. To bylo na Silvestra 78 a začátek roku 79 byl krásný. No a vy jste meteorologem Českého hydrometeorologického ústavu, je to tak? Ano, přesně. Zkuste nám popsat, jak vypadá ta činnost vaše, činnost meteorologa, než meteorolog dojde k závěru, že příští noc bude mrznout a sněžit. No tak máme dneska docela dobré podklady, zase ve srovnání s dobou před třeba 20 nebo 25 lety, když jsem začínal, kdy jsme si nakreslili mapu a z ní jsme museli jaksi vydedukovat, jak se to bude vyvíjet dál, tak dneska máme velmi silného pomocníka v podobě matematických modelů, kterých je celá řada, takže my si můžeme vytisknout a připravit celou řadu takových podkladů, které jsou spočítány na několik dní dopředu, kde jsou vypočítané srážky, teploty, vítr. No a my z toho uděláme ten úsudek, vneseme do toho takovou tu svoji zkušenost, řekneme si, tak tenhle ten model asi upřednostníme a tamhle ten model, ten zase to trošku přehání třeba s nízkou oblačností a na základě takové té komplexní úvahy, bych tak řekl, tak vytvoříme vlastně nějakou předpověď, jak to s tím počasím bude v následujících hodinách nebo dnech vypadat. A jak pracujete s médii? Třeba ty televizní předpovědi vznikají taky nějak u vás a potom ta média to od vás přebírají? Jak v kterých televizích? Třeba v České televizi si mohu takhle jmenovat, ale je to veřejnoprávní médium, tak tam mají profesionální meteorologi, kteří jsou vyštudovaní, kteří mají tu meteorologii skutečně v malíčku a oni si připravují v podstatě sami svoje vlastní předpovědi na základě podkladů, které dostávají z Českého hydrometeorologického ústavu. V komerčních televizích tam se to dělá komerčně, tam to jim to připravuje třeba soukromý subjekt, který si zase kupuje data, ze kterých buď něco vytvoří, nebo si kupuje už hotové předpovědi. Čili v každém tom médiu, to budete znát určitě i tady u vás v rádiu, si ty předpovědi připravujete z různých zdrojů, buď jsou už jako hotové produkty, anebo na to máte člověka, který tomu rozumí a umí z toho sestavit nějakou slovní předpověď. Posloucháte Radio Impuls, Petr Dvořák z Českého hydrometeorologického ústavu je dnes hostem našeho pořadu Tajemství úspěchu. Jak často se, pane Dvořáku, potkáváte s kritikou, že jste se takzvaně sekli? Dost často, ale musím se v tomto ohradit, protože ta kritika vyplývá z neznalosti věci. Kritizují lidé, kteří by rádi, já je v tomhle tom chápu, oni by rádi slyšeli, že za 3 dny bude mezi 15 a 16 stupni Celsia. To za 3 dny léto, jaké bude, bychom chtěli vědět. To už. A
příští rok a příští století a příští milionletí. To by jako každý chtěl rád vědět, ale toho bohužel my nejsme schopni. A každá ta předpověď je vždycky jenom nějaký úsudek nebo nějaká, řekl bych, trošku v úvozovkách děravá. Nebudu zase se pouštět do nějakých sáhodlouhých výkladů, ale atmosféra se chová trošku chaoticky a čím je ten čas, na který předpovídáme, čím je vzdálenější, tak tím více se odchyluje ta teoretická, hypotetická prognóza, ten výhled od té skutečnosti, která potom přijde. A tahle ten rozchod nebo tahle ta odchylka narůstá geometrickou řadou, takže třeba za 3 dny už je ta předpověď, řekněme, taková orientační, už není úplně přesná, za 5 dní už je hrubá a na 10 dní už se předpověď nedá udělat. Na tož pak nějaký výhled na léto nebo na celou sezónu, to jsou velmi hrubě orientační data. A tohle to lidé musí pochopit, protože když dáme týdenní předpověď a je tam napsáno, že příští pátek, že bude zhruba kolem 15 stupňů Celsia, tak se to opravdu nemusí vyplnit a je potřeba to prostě nahlížet s jistou, jak si s jistým nadhledem, s jistou tolerancí. No ale přestože jste mluvil před chvílí o tom, co máte dneska k dispozici, tak mi přijde z toho, co říkáte, že zas tak zásadně jste se od dob pana Vladimíra Seiferta, který v 80. letech šustil ukazovátkem po té televizní mapě, že se to až tak moc neposunulo. Ale jo, posunulo. Rozhodně, protože tehdy právě nebyly počítače, nebo teprve to bylo v začátcích a sice už byl ten matematický aparát, ale nebylo to na čem počítat. A ona ta atmosféra, to je vlastně nejsložitější organismus. Organismus v úvozovkách. Složité mechanismy, kdy se vypařuje voda, kondenzuje voda, vznikají mraky, nevznikají srážky, terén do toho, o tom bych mohl povídat velmi dlouho. A to jsou tak složité věci, že je potřeba je modelovat složitými rovnicemi na složitých počítačích, na superpočítačích, které jsou velmi drahé. Takže jste přesnější než v těch 80. letech? Rozhodně jsme přesnější, alespoň na ty 3 dny, kdy se to dá opravdu ještě spolehlivě matematicky vymodelovat, tak ten počítač určitě to spočítá lépe. To tenkrát neuměli. Ty dlouhodobé výhledy počasí, tam už se ten počítač samozřejmě se také používá, ale ta jeho spolehlivost nebo ta odchylka už je potom větší, takže je tam potřeba víc do toho vnést takový ten subjektivní názor meteorologa a v tom se pak podobáme těm 60. 70. letům. Existuje, pane Dvořáku, jakýsi z mého pohledu zázračný norský server. Všichni se odvolávají na nory a říká se mezi lidmi, podívej se na nory, ti mají vždycky pravdu. Vysvětlete nám, jak je to s tím norským serverem. To je taková fámologie tohle, protože oni jsou dobří Norové, ale stejně dobří jsou Američané, Britové, dokonce i ten náš model Aladin, který tady máme, on je krátkodobější. Norové to dělají až na 3 neděle, ten výpočet, ale to je fakt nesmysl, protože 3nedělní předpověď je naprosto nespolehlivá. Ale jak to vzniklo, ale že ten mýtus o tom norském zázračném serveru? Já si myslím, že to je jako s módou, že někdo začne nosit mašly, růžovou mašli a za chvíli to nosí všechny holky růžový mašle, protože je to prostě to správňanský, tak to má být, tak je to něco podobného. Je taková módní vlna, která za 5 let už na to nikdo nespomene a zase se bude využívat něco jiného a jednou třeba přijdou rosničky nebo nějaký broučkové, který někde sežerou strom a ukáže se, že bude studená zima, takže prostě přijde do módy zase něco jiného. Je to taková vlna. To už jste se trošku přiblížil k tomu, na co se chci teď ptát. Jak vnímáte pranostiky? Já jsem našel na internetu třeba tuhle. Mnoho sněhů v lednu, což by teď odpovídalo, mnoho hřibů v srpnu. Tak asi to vzniklo nějakým dlouhodobým pozorováním přírody a počasí, nebo je na tom něco? Pranostiky nebo prognostiky, že jo, to jsou vlastně takové útvary slovesné, které pocházejí z dob, kdy nebyly jiné metody. Tehdy žádná vědecká meteorologie neexistovala, takže lidé odpozorovávali a zase subjektivním náhledem vymýšleli tyhle ty pranostiky, ale mnoho z nich se napravdě nezakládá. Některé ano, u některých si všimli opravdu takových těch pravidelných průběhů v přírodě, jako třeba Medardova kápě nebo Vánoční 40 dní kapé, se říká, že? Samozřejmě nekapé 40 dní, ale skutečně je to založeno na takovém tom reálném základě, že přicházejí obvykle takové ty medardovské deště nebo takové ty vlny těch dešťů. To tam bývá. Spousta dalších pranostik je nebo odpovídá aspoň částečně tomu, co se v té přírodě děje, ale samozřejmě je to taková statistika jenom, že Medard, že jo, to je 8. června, takže by přesně 8. června vždycky přicházela ta Medardova kápě.
baterie, která by tam těch 40 dní kapala, to všichni víme, že je nesmysl. Čili nedá se to použít k nějakému serióznímu předpovídání a je to z velké části spíše jenom taková lidová slovesnost. Takže my se na to koukáme jako na hezké zajímavosti, občas to přidáme k těm našim předpovědím jako takovou perličku, ale rozhodně to nebereme jako základ předpovědi. Ještě mám jednu prosbu, pane Dvořáku, kdybyste vysvětlil rozdíl mezi výrazy místy a ojediněle, protože to jsou pro léky tak jako nesrozumitelné výrazy a termíny, že se jim i my v počasí v podstatě raději vyhýbáme, abychom nevnášeli nějaký zmatek do té předpovědi. Znamená to plošné pokrytí nějakým jevem, když budou třeba, dejme tomu, bouřky, tak pokud se budou vyskytovat, je to samozřejmě všechno jenom v takových tolerancích, takovým odhadem, když budou na 5 až 30% toho území, tak tomu říkáme, že to je ojedinělé. Když je to 30 až 50%, tak už je to místy a pak už jsou četné nebo na celém území třeba. Takže úplně srozumitelně ojedinělé je méně než místy. Přesně tak, ojedinělé je opravdu jen velice zřídkavé a místy to je, řekněme, do té poloviny pokrytí území. A pak ještě teď aktuální jevy, náledí, námraza, ledovka, tam jsou taky rozdíly. To jsou, ano, velmi často se to v médiích zaměňuje, nebo si to plete, dokonce i já si to občas pletu, že občas si zaměním ledovku s náledím. Ledovka, to je to, když prší a ten kapalný déšť dopadá na podchlazenou zem. To možná nastane třeba někdy na konci ledna, až skončí tohleto ledové období a začne se oteplovat, tak zem, jako půda, zemský povrch, bude se trvačností ještě několik hodin nebo i třeba několik dnů zůstávat promrzlý, ale ve výšce už začne proudit teplý vzduch a začne z něj vypadávat déšť a ty kapky, že jo, ta kapalná voda, když dopadne na ten zemský povrch, tak tam se rozpleskne a stuhne. To je ledovka, to je taková ta ledová krusta. To pak vyjdete na chodník před baráka, hned uklouznete a praštíte sebou vozem nebo auta, že jo, auto nehody. Když to náledí, to s tím se můžeme setkat možná někde i teď, kdy sníh nebo led, který teď přes noc na tom povrchu je, tak přes den, kdyby snad náhodou teplota někde vylezla nad nulu nebo sluníčko zasvítilo na tu silnici, tam by se to roztopilo ten sníh, vznikla by na chvilku voda a pak odpoledne k večeru, kdyby zase se začalo ochlazovat, tak ta roztátá voda by zase stuhla. Byly by takové ty zmrazky. Tak to je náledí. A námraza? A námraza to je třeba jinovatka nebo jíní. S jinovatkou se teď setkáváme velice často, že jo, tam, kde se udělá mlha nebo kde se udělá nízká inverzní oblačnost a namrzá vlastně na povrchu, tak vznikají takové ty krásné pohádkové, vypadá to jak opravdu jak v pohádce, takové ty bílá pokrývka stromů. A nebo i silnic. I silnic, že jo, bývá to všude možně, tak to je potom námraza. My vysíláme v pátek večer, pane Dvořáku, tak jenom velmi stručně, jaký bude víkend, jestli víte. Víkend bude v podstatě velmi podobný dosavadním, řekněme, dvěma dnům, s tím, že asi už bude více inverzní oblačnosti, že se bude utvářet takové to šedivo, takže bude to velice proměnlivé počasí. V některých místech se ta inverza ještě neudělá, nebo mlha se ještě neudělá. A tam pak bude svítit sluníčko a teplota bude třeba -5 přes den a v noci -10, -15. A ten smog pořád bude trvat? Máme smogovou situaci, teď to není úplně běžný. No, zatím to vypadá, že jo, protože on se ten vzduch příliš nepromíchává. Teď je taková situace, kdy moc nefouká, že jo, když vyjdeme ven, tak nikde nefouká skoro žádný vítr a to jsou ideální podmínky na to, aby se ty znečišťující příměsi, aby se udržovaly pěkně tam, kde byly vytvořeny, takže každá vesnice, každé město, zejména když leží v kotlinách, tak ono se tam usadí, v tom studeném vzduchu se usadí ještě navíc tyhle ty splodiny, no a pak je to radost dýchat. No a ty tuhé mrazy, které teď zažíváme v těchto dnech, ty poleví kdy, podle vašeho odhadu? Zatím to nesměřuje k nějakému polevení. Myslím si, že do konce ledna se asi každý den budeme setkávat s teplotami kolem -15 ráno v takovém tom běžném terénu a v těch horských kotlinách, kde bývají podobně jako dneska, třeba dneska byla nejnižší teplota ve Volarech, tam bylo -28,5 dokonce, tak k těm -30 se to v těch ojedinělých lokalitách blížit bude. No, uvidíme ostatně, jak to bude, protože říkáte, že na 3 dny a potom, kdo ví, je to všechno v rukou přírody. Pane Dvořáku, moc děkujeme, že jste přišel k nám do Impulzu. Mějte se moc hezké, naslyšenou. Také jsem tu byl rád.